Honza Junior Guru a jdu losovat konečně ty knížky. Teďka pár měsíců viselo na webu Junior Guru a ještě i v klubu pár dotazníků, jeden dotazník pro členy a jeden dotazník pro veřejnost širokou s různýma otázkama. A já jsem sliboval, že z těch, kdo mi odpoví na ty dotazníky, tak potom vylosuju výherce knížky, která se jmenuje Grokking Algorithms a je to super ilustrovaná knížka, která je prostě úplně nejlepší, co v tomhle oboru učení algoritmů jde sehnat. A já jsem si na to losování připravil tady takový skript a mám tady, je to v Pythonu. Tady to začíná, tohle znamená, že když ten skript pustím s Pythonem, tak se odehraje tady ten kód. Je to taková konvence, aby když bych třeba ten soubor chtěl importovat z nějakého jiného souboru, tak aby se tohle to nespustilo. No a tady mám vložený klíč, což je nějaký idečko toho dokumentu, Google dokumentu s tabulkama, kde mám výsledky těch odpovědí. A tady mám funkci draw winners, vylosuji vítěze, kterým něco dávám a postupně to pouštím jak na ten dotazník pro členy, tak na ten dotazník pro veřejnost. Takže jak ta funkce vypadá? Mám tady. A takže ta bere ten klíč toho dokumentu, bere název listu, nebo jak se tomu říká, no, list, hárok, nevím. A tady bere, jak se jmenuje políčko, ve kterém najde e-mail, protože v každém tom dotazníku se to jmenovalo trošku jinak. A tady bere funkci, která rozhodne, jestli ten řádek vlastně se má vůbec započítat. Funkce pro každý dotazník zase vypadá jinak. Tady se to profiltruje tím, že se vezmou jenom řádky, kde se odpovědělo na tuhletu otázku chci. Takže chci soutěžit se o knihu. A políčko, ve kterém je e-mail, je tvůj e-mail. A tady to bylo trošku jinak pro ten veřejný dotazník. Tam vlastně bylo, pokud chceš soutěžit o knihu, zadej e-mailovou adresu. Takže to políčko se jmenuje stejně. Tady se najde e-mail a tady tohle je speciální funkce, která je to samý, jako kdybych napsal lambda pro... No, ne. Tohleto, kdybych napsal toto a toto jsou dvě ty samé věci. A tady ten item getter to akorát zjednodušuje, to ve standardní knihovní věc. Jo? A vlastně to znamená, dej mi jenom, co potom já udělám, je, že to profiltruju tady tu funkcí a ta funkce vlastně mi zase dá jenom řádky, který v tom políčku, pokud tu soutěžit do knihu, blablabla, pokud tam něco je. Jinak to vrátí none, jako nic, a tím se to, tady mám to potom vyfiltrovaný, že tyhle ty věci, ty řádky, kde není v tom políčku nic, tak se nebudou brát. No, takže pokračuju do té funkce. A stahuju ten. Stahuju to, mám, to je nějaká moje knihovna, co jsem si napsal už pro potřeby Junior Guru, tady jsou nějaký credentials a kdo ví co, to je prostě, používám knihovnu Gspread a tohle je jenom pár funkcí, které mi zjednodušují věci, nějaký download, blablabla. Takže tady vezmu ten list v tom dokumentu podle tohohle jména a tady zvoní, dobře. Vezmu list v tom dokumentu, tady podle toho jména, podle tohohle klíče, vezmu ten dokument, stáhnu to, dostanu řádky.
vypíšu, kolik tam je řádků celkem, jenom tak pro jistotu. Tady si to profiltruju, filtr bere funkci, která určuje, jestli tam ten řádek má zůstat nebo ne, vezmu ty řádky, uložím si to se, udělám z toho seznam a mám zase seznam profiltrovaný. Tady kolik relevantních řádků mi zbylo, tady je vypíšu, aby mi nikdo nenařknul, že tam nevím, chybí adresa, nebo prostě, že jsem si to celý vymyslel, nebo že ten dokument nic neobsahuje a jsou tam, že jsem to nějak nafingoval. Tady tohle je speciální syntaxe, která mi umožňuje zarovnat ty řádky pod sebe, ono to před to číslo dá mezeru, pokud není dlouhý aspoň dva znaky. Takže já jsem věděl, že Python něco takového umí, ale nemohl jsem si vzpomenout, jak se to píše, protože tohle ty věci si prostě nepamatuju, potřebuju to jednou za milion let. Takže jsem se zeptal tady GitHub Copilota, ten mi to poradil. A tahle funkce, obfuskate email, to jsem si napsal teďka tady, rozseknu e-mailovou adresu na podle zavináče, na username a server, takže když budu mít třeba mail@.cz, tak najednou z toho budu mít mail a honza.cz. No a pak tady z toho tohleto rozseknu na doménu a na ten server a na tu top level doménu. No a pak to poskládám nějakým způsobem, že prostě vezmu první tři znaky z toho usernameu a nějaký poslední znak, mezi to dám tři tečky, pak tam dám ten zavináč, pak tam dám něco z té domény. Jak je vidět, hodně lidí může, bude tady, nebude tady mít Honza Evorek a bude tam mít třeba seznam.cz, tak to není moc osobní údaj, že jo? Ale někdo tam může mít svoji doménu, jako třeba já, takže prostě Honza Evorek.cz. Aby tam nebylo moje jméno, tak z toho vezmu nějaký tři znaky, první tři znaky, zase tři tečky a zase tu doménu. Takže tohle jsem vymyslel, abych mohl vylosovat výherce relativně transparentně a přitom vlastně neprovalit nikoho, jak se jmenuje nebo jaký má e-mail, za což by mě GDPR kleplo po hlavě jednak a jednak to není hezký, tak či tak. Takže já tady to vypíšu ty obfuskované e-maily, aby jsme měli nějakou představu, kdo vlastně hraje o tu knížku a tady je to samotné losování, spolehám se na standardní knihovnu Pythonu, random choice, vybere prostě náhodně jeden řádek. Pak vlastně vezmu, tam je nějaký timestamp v každé odpovědi, co mi tam dávají přímo Google Sheets. Takže si vezmu ten timestamp, sparsuju ho na to setup time, přímo v datetime knihovně, zase normálně standardní knihovna v Pythonu. A tady napíšu formát, ve kterým on to ukládá, ten Google Sheet, měsíc, den, rok, hodina, minuta, sekunda. A on z toho udělá pythonovský datetime. A tady už napíšu I know the winner, znám vítěze, no a tady to je pro napětí, takže tady pětkrát se otočím v cyklu a čekám více a více sekund, aby to bylo trošku napínavý. No a tady už vytisknu toho vítěze, print, obfuscate email, zase aby tam nebyl přímo ten e-mail, ale prostě obfuskovaný a abych byl schopný to vlastně vůbec najít v těch výsledkách, abych neřešil, jakýma písmenkama začíná jaký e-mail a nehledal to podle toho. A taky, aby tam byla nějaká jako kontrola, třeba, že ten výherce, nebo ten, kdo se dívá na tohle video, tak třeba si řekne jo, to jsem odpovídal na ten dotazník někdy, nevím, v září, v srpnu, nevím. Tak prostě tady bude vytisknutý ten čas, kdy ta odpověď přišla. Pogratulování. A to je všechno. Tak, teďka to zkusím spustit a uvidíme, koho to vylosuje. Takže tady napíšu Python Winners. A jo, ještě bych teda měl
aby to nebylo jako něco připraveného, tak tady je jenom důkaz, že to je opravdu tenhle ten soubor. Python winners, teď to spustím, snad to nespadne. Tak stahuje ten. Jo, počkej, takže. Tady jsou všichni ti výherci a tady už je losování, už se provedlo a teď čekáme, kdo to teda vyhraje. Hurá, vyhraje to, už se losuje další, vyhraje to tento človíček, takže gratuluju. Tady už se zase losuje, to jsou všichni výherci teda, respondenti a tady už někde bude, kdo to vyhrál. Tento človíček, takže zase gratuluju a človíčci, kteří to vyhráli, tak těm se ozvu na ten e-mail, který tam je, a aby mi napsali asi nějaký box na zásilkovnu, kam to můžu poslat. A nějakou, asi nepotřebuji adresu, stačí mi nějaký box, kam si pro to dojdete a hotovo. Zabalím to do nějakých bublinkových obálek a pošlu. Tak jo, tak se mějte fajn a gratuluju oběma výhercům. Čau!